Jo, takže čau čau, lidi, tady Helisty, vítám vás za vaše videa. Dneska to bude video opět koukání se na fyzio, třetí díl, a dneska se podíváme, jestli doopravdy Fyzi utratil 2 miliony korun za jeden jediný den. Takže let's go! Video na českým a slovenským internetu, tak se posaď a dívej se až do konce! Čau, já jsem jmenuji Fyzi a vítám vás u svého dalšího extrémního videa. Lidi, v dnešním videu se pokusíme utratit co nejvíc peněz. Mám tady tohle kreditní kartu, s kterou budeme všechno platit, ale máme na to pouze 24 hodin. Tak jsem opravdu zvědavý, kolik dneska dohromady utratíme. Tak sledujte až do konce. Každopádně lidi, pokud vás takový videa baví, tak rozhodně běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, hned i vedle tlačítko zvonečku. Pokud se tohoto video líbí, dejte like. Odběr se zvončkem, ani mám žádný takovýhle video s Fyzim neunikne, a let's go. Určitě se podívejte i na stránku fyzishop.cz, kde najdete to nejstylovější oblečení. Tak jo, já to nebudu okecávat, myslím si, že rovnou můžeme jít nakupovat. Možná. A lidi, říkám si, že první věc, kterou bychom dneska mohli Lidi, pokud tady bude takových... Dáme 100 lajků, pokud bude tady 100 lajků, tak si koupím Fyziho merch, jo? Takže dejte tady 100 lajků a bude Fyziho merch. Koupit je auto, už dlouho přemýšlím nad autem bez střechy, tak řeknu klukům a nějaký objeví. No Fyzi, podívej se, co jsme tady s Zoomem objevili, tady to krásný autíčko. Co? No, je to Chevrolet Camaro. A můžem se na něj klidně podívat. Ukaž víc fotek, domčo. Wow, to vypadá fakt hezky. To vypadá fakt luxusně. No ale Zoomem se nám líbí nejvíc tohle. Co? Jo, ale to domčo, je tohle auto nemá střechu. Aha, no jo vlastně. No, tak jsme vybrali tohle. Cože? Však chtěl, aby nemělo střechu, ne? To vypadá fakt moc hezky. Wow. No. Dobrá, tak jo, tak zkusíme kontaktovat ten servis a vydáme se tam. Jo, hned tam zavolej. O 3 hodiny později. Tak kluci, mám konečně klíčky, je to zaplacený, jo, fyzio kartou samozřejmě, chtěl cabrio bez střechy, tak jdeme to nastartovat. No tak pojď, dome! Wow! Když to stálo, brande! No? Co? Wow! Tak tohle je fakt luxus! Ten zvuk? Luxusný! Wow! A dome, pojď nad střechu! Jo, jdu na to hned. Ukáž, dome! No? Cože? Wow! Hustý! Máme to prašilo! No teda! Málem. To vypadá fakt moc hezky! Sedíme vpředu! No dobrá, domčo! To má jenom půjčení samozřejmě, jako... Kluci, musíme hned věc! Kdyby to měli koupit, tak... Jedeme, pojďte na to! Dobrá! Prostě mají to půjčení jenom, za pár korun. Tak jo, kluci, už se tady všichni nacházíme, no jak se vám sedí? No mě dobře, kluci, já jsem vepředu. Tak to mám radost, no dnešní video chudák je Humi, velký, chudák Dom, ti co jsou vzadu, ty jo, tam musí být málo místa, mega, ale mega málo místa. Na jídlo, na jídlo! To je dobrý nápad, už mám pořádnej hlad. Dobrá, tak jo, můžeme vyrazit. Tak lidi, jak můžete vidět, tak vyjíždíme do McDonaldu. No, tak... Dobrý den, bylo samozřejmě McDonald. Úplně všechno, co prodáváte? Úplně vše? Úplně všechno. Není problém. Tak jo lidi, jak si můžete všimnout, tak auto už je plný jídla, protože tady máme úplně všechno. No, kluci, a co budeme dělat teď? Stále máme ještě to nějaké peníze. To není úplně všechno. Není to úplně všechno, není prostě. Jo, to je dobrý nápad. Jo, to zní fakt dobře, no ale kam? Třeba někam do Ameriky. Wow, no, můžeme letět třeba k Dominikánský rep... Mám takový pocit, lidi, že... Objednávka letenek, objednávka hotelů, nedá se stihnout za, jakože dá, ale prostě jet v ten den, který jsi objednal ty letenky, třeba já se teďka objednám dneska letenky a hnedka chci odjet, jakože dneska odjedu, to mě nepřipadá jako možné, to prostě nevím, jestli to bude, jako, když napište do komentářů, jestli to je. Jo,
Tak jo, tak letíme! Dobrá, tak jo kluci, tak jedeme na letiště, koupíme si nějaký letenky. Tak, že se tam všechno vlezlo. Tak už se momentálně nacházíme na letišti, jo. Ale trošku se nám setmělo už. Přesně tak, jsme tady v Praze, můžete vidět, že jsme takhle skvěle vybavený. No a kluci, musíme koupit ještě letenky a ubytko. To je počkejte. Pravda. Oh, dokonce challenge nám zbývá 6 hodin a dokonce i v Dominikánské republice je o 6 hodin míň. No, to je pravda, tak bychom měli všechno už teď zaplatit. Jo, kluci, jo. Tak se pojďme podívat, kolik nám to letí. Dobře. Lidi, jelikož všechny letenky řešíme na poslední chvíli, tak jedna letenka vychází na 60 tisíc korun. A jelikož jsme čtyři, tak dohromady je to 240 tisíc, což je fakt hodně. No, ale co se dá dělat? Challenge je challenge, takže kluci, za jak dlouho nám to letí? No kluci, za hodinku nám to letí a přestupujeme v Paříži a pak rovnou do Dominikány. Výborně, opravdu se těším. Já taky. Jak vy kluci, co ty humy? Já se taky těším a musíme tam utratit pořádnou raketu. No humy, a víš co si říkám, to pití by si měl rychle dopít, protože do letadla s ním nesmíš. Ježiši, to je pravda, no ještě, že jsem si nekoupil manky pitíčko, že ho neměli, no tak mě to nebude aspoň tolik mrzet, ale kluci, pojďte mi pomoct, musíme to rychle vypít a běžíme. Během tak dlouhé cesty jsme měli čas přemýšlet, co budeme na dovolené dělat a společně nás napadl skvělý nápad. Pronajmeme si vlastní soukromou loď, na které uděláme obrovskou party. Ale ještě předtím si musíme nakoupit jídlo. Nemožné, hele, nemožné. Hele, kluci, tamhle je skvělý obchod, tak se tam pojďme podívat a něco si nakoupit na loď. Jdeme, rychle, večerka, pojďme. Večerka, sledujte, jaký tady mají bramburky, lejsky znám, takže teď si brát nebudu a vezmu tyhle na čos. Vezmu tyhle bramburky, ježiš, tady to všechno padá. No, vezmu ještě tohle, tohle a myslím si, že by mi to na dnešní výlet mohlo stačit. Kluci, a já beru nějaký pití, jo? Mám toho tady spousta na výběr, takže třeba kolu a tohle modrý pití. Co, Dome, tohle nám vůbec nestačí, to je moc malý. Vem tyhle dvě velký vody, no. No lidi, ještě koukám, co bychom mohli vzít a myslím si, že bychom mohli vzít třeba tyhle Oreo sušenky, no. Jsou tady i tyhle ty světlí, je... tak já si myslím, že tyhle bychom mohli. To nejsou Oreo sušenky, to jsou dino sušenky, které prostě jsou jenom jako normální sušenky. Prostě normální sušenky, které uvidíš třeba v Kauflandu. A nejsou to Oreo, jako. To nejsou Oreo, prostě. Koho může napadnout, že to jsou Oreo? Koho? Vyzkoušet. No dobrý, tak jo. Doufám, že jídla a pití máme dost, takže rovnou můžeme vyrazit. Jak si můžete všimnout, tak tady je fakt krásný moře. Myslím si, že bychom tady mohli už zastavit a kouknout se na dno. Uvidíme, jak to tam bude vypadat. No, celkem jsem zvědavej, Domčo. Jo, tak jo, jdu nasadit svoji masku a jdu rovnou skočit. Bude tam písek. Tak okay. Pojď, humy. Dobrý? Good. Dobrá, kluci, tak něco natočte pořádnýho pod vodou. A kde je Fizi? On se bojí vody nebo co? Lidi, my s Domem jsme fakt unavený a humy, který furt někde plave, jdeme už z moře. Tak pojďte kluci, no, tak jo. Loď vás stále čeká. Oh, už ani sílu nemám. Co? Já jsem hrál basket? Jo, chcete taky? Jo. Ne, Dome, neber mi ten míč. Dome, co děláš? Chceš zpátky? Dobře, jo, prosím. Tak si pro ně můžeš skočit do oce. Co? Tak já jdu. Oh. No teda! Rychle, Domčo! Máš ho? Jo! Mám ho zpátky, jo! No teda, tak tohle je fakt zajímavý basketbal! Hodně zajímavý, takový vodní! Upřímně, těhle 24 hodin uteklo hrozně moc rychle, ale jsem nikdy neviděl, tak si myslím, že na tenhle den nikdo z nás už v životě nezapomene! Takže pokud se vám tohle video líbilo a chtěli byste další takovouhle podobnou challenge, tak rozhodně klikněte na tlačítko lajku a odběru se zvonečkem. Takže lidi, tohle bylo pro to dnešní video všechno. Já si vypnu kameru a u dalšího videa čus.